Tak to byl potlesk Letňáku, doufám, který nám tady udal tohle krásné představení. Jsem producentem filmu s kolegou Martinem Růžičkou, je to náš třetí film, první byl Krajina ve stínu, druhý byla romantická komedie Jedině Tereza a třetí je Střídavka. Točilo se od 18. září minulého roku, ve hvězdném obsazení čekají vás úžasní herci. Režíruje Petr Nikolaev, kterého znáte jako režisera Lidic a Báječných let pod psa. A je to podle scénáře Lucie Konečné. Je to teda komedie o takovém tématu, které možná není úplně komediální, o střídavé péči, nevím, máte to tady někdo? Má někdo střídavku? Hlásí se? A nikdo, no tak... Tak to je štěstí, že zrovna tady v Rožnově střídavku nikdo nemá, tak to je dobře. Tak se dneska něco naučíte nového. Máte střídavku. A je to skanda, vidím, smějou se tam všechno. Takže vidíte, že to může být komedie. Tak chtěl jsem říct ještě jednu věc, je tam spousta scén, zajímavostí. Sledujte film pozorně, protože se tam rodí děti a uplodňuje se, aby se mohly rodit děti a skáče se do bazénu. Toto je první projekce v České republice, je to předpremiéra tady v Rožnově, kterou jsem si vydupal, abych vám to mohl pustit. Když už teda nemáme kino, tak mějme aspoň Letňák a tenhle ten film. Nicméně na Slovensku je premiéra o týden dřív, takže tam už to dneska jde v kinech a už se tam polemizuje o tom, jestli to je nebo není nevěra, tak si udáte názor. A já vás teda zvu na střídavku a doufám, že se budete smát a skvěle bavit, takže vzhůru do toho, děkuju. Thank you.